Přátelé, Commondale, 2 litr, 3 kW, plastová trubka od termostatu, všechno krásně, čtyřcestního, a tady v těch místech, jak je ten šroub, tak ze spoda je tam šest, vrstva. Když se to ohřeje, tak to z toho teče ven, převodovce, do. No, to nejúžasnější trubka v celém motoru. Takže tadyhle vyndat všechny stání, všechny trubky, všechny hadice, vypustit vodu, hadici od turba. Tady, když už to měním, tak se tady vyndá i ten domeček, který tady je úplně zoufalej. Tady docela to je tak 14 dní. Takže to stojí za pár korun, takže to v pohodě. No a trubka se dá sehnat, není problém. Nechci úplně, nevím, jestli mu dělá reklamu, ale můžu volat do pěti. Takže výměna je úplně skvělá a to ještě nevím, jestli půjde vysunout ven. Takže až ji budu mít novou, tak uvidíme, jak tam půjde dát nějaký video. To paráda, nebojte se toho. Udělal jsem si tlakování, tady ventílek, odřezat ventílek, přepad nádržky, kompresor, samozřejmě to je přepad originál, tak to už náš šroub je to tlakovat. Přes originál víčko to pustí jenom asi 1,5 atmosféry. Pak si odpoukne, ale stačí to, aby se to projevilo. Je to utíká, takže super. Tak jak se dílo podaří. Čau.